pokoji a dobro. V jednom žalmu je krásná věta, země je plná Hospodinovy milosti. Ono vůbec v těch žalmech častěji tam zaznívá takový to, ten úžas nad tím, jak je dobrý Bůh. A pak to překlápí v tom, na věky chci zpívat o Hospodinových milostech. Chci vzdávat chválu jeho jménu, jak je dobrý, jak je úžasný, jak to všechno je plné Boha a krásné. To je velmi žádoucí stav, kdy člověk je v úžasu, ve vděčnosti, tak jako přemožen tou boží slávou, boží velikostí, boží krásou. Jo? Země je plná Hospodinovy milosti. Já jsem zrovna teďka si četl ten žalm právě, tam to někde je, že jo, a teď on tam prostě vyspívává v tom žalmu ty jednotlivé jako aspekty, které ho jako přesvědčují, nebo které zrovna on teď vnímá, jako jak co je ta plnost milosti. Jo, Hospodinovo slovo je správné, spolehlivé je celé jeho dílo, že on zažívá asi, jak fakt Bůh věci vede pevnou rukou, jak moudře, jak prozíravě, prozřetelně, jak třeba i když se nám to nějak nejeví a ono to nakonec dopadne a pak si člověk řekne, no jo, bože, teď ty víš, co děláš. Jako konec dobrý, všechno dobré, a mně se to nezdálo, já jsem o tom pochyboval, já měl vůči tomu třeba v srdci výhrady a teď vidím, jak jsi to moudře všechno vedl. Jo, spolehlivé je tvé dílo, jo, nebo miluje spravedlnost a právo, jo, země je plná Hospodinové milosti. Jo, a tady dál prostě Hospodinovo oko bdí nad těmi, kdo se ho bojí, nad těmi, kdo doufají v jeho milost. Taky třeba zažil tu situaci, kdy třeba mu nebylo nejlíp, kdy nebo někdo jiný zažívá jako úzkost, obavu nebo něco, ale doufal v boží milost a vyplatilo se mu to. Ano, nad těmi, kdo doufají v jeho milost. Zažil to, že doufat v Hospodina se vyplatí. A pak takovou vděčnost má a říká, bože, ano, když jsem v tebe doufal, jo, tak se mi to vždycky vyplatilo. Vždycky jsi mě nenechal na holičkách. Nakonec vždycky jsem musel uznat, že jsi dobrý ochránce, že jsi strážce mé duše, že jsi dobrý vůdce mého života. Jo? Takže on prostě po nějakých peripetích života, které třeba byly složitý, náročný, těžký, jo, tak nakonec říká, vzdávám ti úctu, chválím tě, Bože, jsi veliký, jsi mocný, jsi moudrý. A jako já vždycky říkám, že příběh by byl nudný, kdyby neměl zápletku. Že jo, čteme knížky nebo rádi máme filmy, když tam je nějaký drama, zápletka, něco a ono to nakonec dobře dopadne, překvapivě to vyústí, tak i ty naše životy mají někdy ty svý napětí, jo, všelijak, ale a pak když to všechno jako dopadne a rozuzlí se, tak řekneme teda Bože, no to je, to dopadlo, to, ty jsi to zařídil, no to žasnu a jo, takže i tak to v našich životech je, v tom božím příběhu, který je dramatický. Jo, ostatně Ježíšův život, když nás přišel zachránit, je taky velmi dramatický, že? Ale dobře dopad je ve slávě, jo? Přemohl smrt, zvítězil, nechal se ukřižovat. Jo, bylo to velmi dramatický, jo? Že nikdo z nás nemá tak dramatický život, jako měl Ježíš, když ho vzal na sebe, ty všechny věci, jo? Ale prostě je ve slávě, to moudré, bylo to velmi laskavé, prozíravé, jo? Tak stejně i všechny věci v životě, a to je to kontemplování, nazírání boží moudrosti, boží krásy, božího požehnání, to země je plná Hospodinovy milosti. A to je podle mě strašně potřeba se stišit, sklidnit a umět se i zpětně jako do svého života, ale vůbec tak jako dívat se na svět jako očima jako boží prozřetelnosti. Protože my se taky můžeme dívat očima sobectví, očima nespokojenosti, očima prostě jinýma, který nás pak nevedou k chvále, který nás vedou k nespokojenosti, k výčitce, k pocitu ukřivděnosti, k chamtivosti. Jo? My můžeme mít jiný oči, k
který pak nás vedou k úplně jiným vnitřním stavům, náladám a pocitům a vůbec nezdáváme chválu, vůbec nejsme radostní. Máme pocit, za co mě Pán Bůh trestá, co se to děje hroznýho a ten život je těžký a život je pes. A znáte to, jak lidi někdy hořekujou, nadávají, jsou nespokojení a všechno je špatně a jsou taky celkově životně jako nakrknutí. Jo? A to je proto, že neumějí se dívat, neumějí zahlédnout, neumějí vidět pravdu. Země je plná Hospodinovy milosti. Jo? Boží dílo je moudré, Bůh je krásný, jo? Ale ne všichni to dovedou vidět. Ne všichni dovedou zahlédnout to, že země je plná Hospodinovy milosti. Tak to mě tak jako napadlo, že nezávisle na tom, co my si myslíme, chceme a jak k tomu přistupujeme, tak země je plná Hospodinovy milosti. To Boží dílo je krásné, požehnané, spásonosné, jo? Jenom my ne vždy to vidíme. Někdy máme příliš úzkoprsý pohled, nebo příliš sobecký, nebo chybí nám tam nějaký nadhled. Jo? Takže to, když někdo hořekuje, nadává, je nespokojený, vyčítavý, nebo, tak to je ne proto, že by ty věci objektivně byly špatně. A protože nám chybí jako možná ten nadhled. Jo? To naše srdce nedovede se povznést. Jo? Já vím, že v životě bývají někdy velmi tíživé chvíle. Že v určitém časovém úseku ten žalmista taky někdy říká, volám k tobě v nouzi, je mi těžko, trýznivě a tak dále. To je pravda, samozřejmě. Jo? Nemůžeme vždycky jenom plesat. To je úplně jasný. Jo? A přesto si troufnu říct, že i když prostě jsou chvíle v životě, které jsou fakt těžké, kdy v nouzi volám, jsem bezradný, taky ty žalmy jsou plný i tělen z těch stavů, to je jasný. Tak přesto jako myslím si, že dneska hodně lidem chybí tahle schopnost podívat se tak nějak z hloubky nebo ze šířky na život kolem sebe i na svůj vlastní život z té vděčnosti, z té zahlédnout v tom tu moudrost a krásu Boha, jo? Aby to bylo také pokojné, vděčné, plné jakoby chvály. Tak to můžeme zkoušet. Ahoj.